Čas a klidí titul nového videa a dnes bude tady zkoupání, jo. Nekecám. Prostě to je Minecraft a je to nová série a tentokrát to bude svíjet a jmenuje se to můj spinner. Haha, divnej. A je o to, že tady budu tvořit svůj server, někde si najdu místečko, tam budu tvořit baráček a budu okolo toho furt něco dělat. A to bude série prostě. A nebudu tam dávat a do komentářů a nebudu tam dávat to, jak se tomu říká, já nevím, jak se tomu teďka říká, a do komentářů mi můžete napsat, co bych mohl v příštím díle udělat. A pro nějakou hranici lajků, abyste měli další díl z této hry, protože na mém kanále teďka není vůbec žádná aktivita lajků, takže byste to mohli trošku pošoupnout, když už nás je 500, takže byste to mohli jakože pošoupnout a mohli byste to tady trošku vyhypit na lajky. Dáme tady pro tenhle díl asi 5 lajků. Takže kdybyste chtěli další díl, tak dejte 5 lajků, aby jsem věděl, že to chcete. A no to asi nebudeme okecávat a tady si natěžíme dřevo. Nevím, proč jsem nezůstal dole, ale to je dobrý. Tak, to asi stačí. 7. Teďka si to tady vytěžíme. Hop, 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 hop. Proč jsem si... Já jsem fakt lidi divnej nějaký dneska. Tak. Takže jdeme asi najít nějaký to místo. No. Tady si zabijeme kravičku. Hej, stůj. Stůj, já se ani netrefím do krávy, co to je? Lidi. Jo, dobrý. Dneska asi nemám náladu. Kde jsme to skončili? Jo, najdeme si místo a jdeme na to. Dům u vody by byl špatný, by nebyl, ale. Musíme si natěžit víc dřeva, protože mám málo dřeva a tak. Hopla. Jo, jdeme na to. Tak, dobrý. Doufám, že máme všechno. Proč jsme ve vodě, sakra? Takže. Jeden bude na ostrově. Jeden bude na ostrově. Takže. Já bych tady udělal někde uprostřed vodičky, třeba tady, v tomhle místečku, tady, přímo tady, kde teďka budu. Tak, tady bych udělal plochu. A ta plocha by byla tak velká, že nevím co. Tak. Ještě by to potřebovalo trošku do šířky, ale to nevá. To nějak uděláme, lidi, to nějak uděláme. Tak. Dobrý, jdem. Sem dáme tohle. Ježiši, ne, proč jsem to tak blbě udělal? No to je jedno, jdeme pro truhlu, bum. Já musím vytěžit dřevo, abych si zase udělal truhlu, sakra lidi. Lidi, proč jsem si natěžil tolik dříví, aby se mi to vystačilo na hodně věcí.
tak. Wow. Tak jdeme. Wow. Dobrý, tady hezky uděláme si to, aby jsme tam mohli jít. Hopla. Všechno jde skvěle, nemá to chybu. Kupředu. Není rybu. Proč jsem... Ne! Zaludu z buku. Takže nedůležitý věci hodíme do bedny, jo. Takže takhle. Tak. Snad mi stačí a tak. Teďka jdeme zabít asi nějakou zvěř. Lidi, jdeme zničit tam od toho pejska. Jo, a v nějakém díle bychom si mohli ochočit pejska, aby nám hlídal barák. Hej, kámo, utíkáš, kam utíkáš? Ten je hustý, jsi mrtvý, jenom jsem z tebe dostal XPky. One. A tady už asi to video ukončíme. A v příštím díle bychom mohli dodělat celý barák. A asi tak. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike, ale spíš ten like a dejte tu hranici 5 lajků, abyste mohli mít další díl z tohohle světa. A pokud se vám video líbilo, dejte like a dejte těch 5 lajků. A já se s vámi loučím a čus!